Zastupitelský klub ANO 2011 podporuje rozmisťování nádob na bioodpad u bytových domů, konkrétně u těch, které mají vnitrobloky. Město podporuje separování bioodpadu a podle mého názoru je škoda bioodpad vyhazovat do směsného odpadu, protože potom putuje dále na skládku nebo do spalovny. Tak já jsem sám zažil, když jsem si požádal o hnědou popelnici do činžovního domu, tak byl s tím problém. Je to problém v tom, že lidé tam házejí, co chtějí a tím to absolutně znehodnotí. Takže já si myslím, že ty nádoby na bioodpad patří úplně perfektně k rodinným domkům. U činžáku, u paneláku, to může být velký problém, protože to jenom přitíží tomu zpracovateli odpadů, protože jsou neukáznění obyvatelé, kteří do toho hází všechno možné a to je špatně. Pokud se nám podaří vychovat ty lidi tak, aby skutečně vnímali hnědou popelnici jako slupky, odpady biologické, tak to bude v pořádku. Ale pokud tam budou házet ostatní věci, tak nemá významně stavět činžovní domů. Klub KSČM se domnívá, že hnědé nádoby, to znamená nádoby na biologicky rozložitelný odpad, by měly na sídlištích být. A je to z jednoho prostého důvodu. Lidé, kteří bydlí v panelácích, nemají kam biologicky odpad dávat a v podstatě spousta z nich ho vhazuje do toalet, čímž vlastně si ucpávají ty spádové odvodové šachty. Nehledě na to, že do toho lejou spousty mastnoty a tak dále, což tam zásadně nepatří. Takže se jim nakonec pak prodražují opravy. Takže kdyby na sídlištích byly nádoby na biologický odpad, sloužilo by to k tomu, že ti disciplinovaní lidé, kteří umějí třídit, by začali třídit i odpad z kuchyní, což by bylo velkým přínosem nejenom pro jejich majetek, ale samozřejmě i pro ně samotné. Já musím říct, že to je standardní trend, konec konců i Evropská unie nás k tomu tlačí. Systém oběhového hospodářství zapadá i do systému sběru komunálního odpadu jako takového. Je jenom otázkou, jestli ten systém je vhodně navržen, jestli je esteticky pěkně stvárněn, aby toto sídliště nepoškodilo a nějakým způsobem dotvořilo. Čili uvidíme, jak to bude vypadat, jak ty kontejnery jako sami o sobě budou včleněny do toho prostředí a jinak proti tomu systému rozhodně nejsem a podpoříme jej. Tak shodou okolností na dnešním zastupitelstvu budu předkládat materiál, který se bude týkat rozšíření svozu bioodpadu i v zimních měsících. Samozřejmě pokud jde o centrum města ve vnitroblocích, tak tam máme velmi dobré zkušenosti s nádobami na bioodpad, především posečené trávy. Co se týče bioodpadu pocházejícího z kuchyní, tak tam máme pilotní projekt na Moravském předměstí, a dlužno říci, že zatím je to velmi složité, protože občané tam házejí nejrůznější typy odpadů, které se nemohou kombinovat, takže zatím tento projekt vyhodnocujeme. Co se týče zahradních, travních bioodpadů, tak chceme je rozšiřovat. Jejich svoz je ale ekonomicky velmi nákladný a proto hledáme nové a nové možnosti likvidace tohoto typu bioodpadu. Tak víme, že někteří obyvatelé bytových domů si přejí tyto hnědé, takzvané hnědé popelnice. Na druhou stranu jsou v současné době u rodinných domků, ale troufnu si říct, že ty obyvatele rodinných domků jsou zodpovědnější v tom třídění, protože do toho hnědýho nepatří pak už hlína, květináč, to už je pak kontaminovaný a už se to musí svážet na normální skládku. Takže z tohoto důvodu zatím nejsme pro toto rozmístěvat do sídlišť. Musíme trošku vychovat své občany. Jako rozmisťování hnědých nádob na bioodpad u bytových domů, tak ten rozhodně podporujeme. Je to cesta, kterou se ubírá řada měst, jak u nás, tak v zahraničí. A zase je to pořád to samé, co už jsem tady i říkal víckrát. Pokud chceme snížit množství odpadu ukládaného na skládky, nezbude jiná cesta, než zvyšovat třídění. No a samozřejmě třídění bioodpadu u rodinných domů je jedna věc. Třídění potom v bytové zástavbě, tam to je druhá věc, je to samozřejmě náročnější i z hlediska udržení čistoty té sezbírané suroviny, ale jiná cesta tady nebude, takže možná ze začátku tady budou nějaké problémy, ale myslím si, že postupně se to dořeší a že tím poklesne množství odpadu, který by měl přijít na skládky, a je to vlastně cesta k tomu, jak předejít tomu, aby nám tady zase někdo chtěl stavit nějakou velkokapacitní spalovnu.
řeknu svůj názor osobní, tak já osobně jsem proto, aby jsme přesto, že jsou určité pochybnosti, zda lidé budou u panelových domech, kde jsou v anonymitě, dodržovat pravidla hry, tak bych stála o to, aby aspoň pilotně se vyzkoušelo a i u sídliště u panelových domů se přistavily popelnice na bioodpad. Naše rodina dlouhá léta třídí a přiznám se, že když v sobotu dopoledne obvykle s manželem vaříme, tak já loupu 2-3 hodiny někdy i ovoce, zeleninu a je mi líto to házet do smíšeného odpadu, tak si myslím, že by bylo dobré to zkusit i přesto, že mnozí bohužel nedodržují ty pravidla a hážou do skla, papír a podobně, takže pojďme se nějak vzájemně podpořit a lidi vyzvat k tomu, abychom třídili i bio pod odpad.